Nejoblíbenější hláška? Jo, nevím, no. Ale asi Harry, jdu do baráku. Harry! Jdu do baráku! Plata o plomo. Y bien, me gano la vida haciendo negocios, así que pues fresco, tranquilo. Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata o plomo. Já nevím, třeba sníženky a machři. A vydrž, Prďka, vydrž. Prďka! Pane Prďka, vydržte u aparátu, moment, přepojím, ano. Vydrž, Prďka, vydrž! Já vlastně, halo! Asi okresní přebor, to jsem sledoval dost často teďka, takže hláška třeba když bylo, si představ, že jsi trenér a on mu odpověděl, co bys udělal. A on řekl, že by ho zabil a trenér, já bych jim po něm vystřelil. Představ si, Jirko, že jsi trenér, jo? Já? No. Mhm. Že bys třeba jako na chvíli byl trenér. No. Jo. A někdo ti nepřišel na zápas. Aha. Co bys udělal? Že bych normálně... Že ho zabil. A já po něm jenom vystřelil. Kurva, vaši Guggenthal? Dobrý den. Guten Tag. Dobrý den. Guten Tag. Guten Tag. Kurva. Dva roky po revoluci a Němci se tady proháňují jak za války. Něco z Pelíšku. Tam to je jedna hláška za druhou. Těch je hodně, ale napadá mě asi, kde udělali soudruzi z NDR chybu. Mě by jenom zajímalo, kde udělali soudruzi z NDR chybu. Stříleli za války do vzduchu.